Představte si moderní bydlení na Jižní Moravě v prostorném 110-metrovém bytě 3+1, který vám nabízí veškerý komfort přímo v přízemí útulného rodinného domu. Dobrý den, vítám vás v Hvlíně v rezidenci Stará pošta. Tento zcela zrekonstruovaný byt disponuje moderní kuchyní, elegantní koupelnou s vanou a útulnou zahradou s terasou. Tím to nekončí. V případě potřeby dalšího prostoru můžete bydlení rozšířit o půdní ve stavbu dalšího bytu. A to vše ve strategické poloze u rakouských hranic, jen kousek od známých lázní La Andertaya. Nechte se okouzlit touto nabídkou a domluvte si termín prohlídky